Takže já vás vítám u dalšího videa. Tentokrát to bude tutoriál, jak zapojit tenhle ten druh klávesnice. Ono ostřit se zrcadlovkou. A nebo tenhle ten druh klávesnice. Takže vlastně tohle to už je novější druh klávesnice, ovládací spínací. A zapojí se to tak, že sem přivedete na příslušenství přívod buď plus nebo minus. A zde vyvádíte po jednotlivých svorkách. Takhle je to trvale zapnuto, takhle je to jakože vypnuto. Takhle to přehodíte a když to držíte, tak to přehodíte výpky nebo návisidla. Vám můžu ukázat taky tady. Vidíte tady ty návisidla, které jsou elektromagnetické. A pak tu je ten druh, u kterého máte no, to asi nezaostří tenhle ten čuplík, na to nasazujete banánek nebo tam motáte drátek, to je taky jako přívod a zde máte vývody, jo, tady už vidíte, že nebylo na to pájeno a to je jedno. A zase to stejný. Takhle trvale zapnuto. To zase můžete přehazovat. No, toto video natáčím z důvodu, že si o něj psal celkem dost jeden fanoušek. Tak chci mu odpovědět, jelikož byla těžší komunikace. A zde můžete vidět pak v praxi ty klávesnice, přičemž já je mám tady jelikož, když chci posunovat, tak si jenom hodím takhle první, druhá kolej, mám výhybky dvě a nájezdidla nejsou řešeny, jelikož není potřeba. Takže tohle to bude pro toto video vše. Já bych se s vámi chtěl rozloučit a zatím ahoj.